Že máme tady na příště válce. Klobásmajstere? Cena klobásu zvedla se na ně. Vítáme vás, Inu opravdu srdečně vítáme vás. Dobré ráno, jménem našeho loveckého spolku Lišák na dnešní nahánce na černou zvěř. Věřím, že počasí nám přeje, takže i ten den bude úspěšný. Přeju vám všem příjemnou zábavu a pěkně strávený den. Předávám slovo hospodáři inženýru Děvčovi. Dovolte mě, abych vás taky přivítal na dnešní nahánce a musím z titulu své funkce a tak, jak to chodí, říct pár věcí organizací a hlavně k bezpečnosti, aby jsme se podle toho chovali. Prosím vás pěkně, při přesunech je potřeba mít vybitou zbraň, to snad všichni víte. O alkoholu mluvit nebudeme, protože na to bude asi času dost až odpolední hodinách. Ten terén je tady velice náročný a ta organizace bude asi taková, máme připravený 3 leče. Tak jak jsem vám říkal, kdo v které řadě budete stát, takhle abyste stáli, to si ještě pak zkontrolujeme, ty přesuny totiž budou komplikovaný. Pijeme pivo s bobkem, jezme bedrník, myslivec se střílet, ale také pít.
Klobáska čeká z muflona, nechme všeho být. To nemůžu ho vytáhnout. Tady to zahodíme do toho. Dost již je lovení, čas je ukončení. Lověně buď zdar. Vážení přátelé, myslivkyně, myslivci, lovecký personále, sovodi a honci. Děkuji vám všem za vzorný průběh dnešní nahánky. Děkuji střelcům za perfektní střelbu a za ukázněnost. Děkuji personálu a hlavně psovodům a honcům za perfektní práci v leči. Nyní přistoupíme k dekorování šťastných střelců. Vážení přátelé, dovolte mi, abych využil této příležitosti a všem popřál do svátku mnoho štěstí a zdraví vám všem a vašim rodinám. Do zbytku lovecké sezóny. Bohu zdar! Vynikající střelec, střelil 2 kusy. Vážení přátelé, dovolte mě, abych si ještě na chvíličku vzal slovo. Myslím si, že ten krásný den, co jsme prožili, si zaslouží, aby jsme si ještě jednou vzájemně poděkovali. Děkuji vám všem, že jste přijali naše pozvání a že jste byli tak fantastičtí. Děkuji znovu personálu a hlavně psovodům, protože opravdu to bylo uchvatné dneska, jak v těch lečích pracovali a ani jsem nečekal, že nám připraví tolik střeleckých možností a loveckých, jak jsme nakonec prožili. A musím poděkovat taky mým kolegům ze spolku Lišák, protože ta příprava
toho dnešního dne dala docela dost práce a starosti. Dělali jsme takovou velkou nahánku poprvé a musím uznat, že byli skvělí a že se jim to moc podařilo, takže děkuji mým kamarádům. Králem hodu dnešní večer stává a to získání tak významného ocenění a buď těm povinnostem dostat a myslím, že první povinnost máš naspívat s náma hymnu, ale ještě ne, až přijde čas. A druhou povinnost máš si nechat připsat určité volnost na účet. Třetí povinnost nechávám na tobě.